Včera jsem se vrátila z Brna z jedné úžasné akce Milionový makléř. Až tam jsem pochopila, že moje práce jde správným směrem. Byla jsem trochu zklamaná, protože můj web mi nepřináší klienty, ale pochopila jsem, že vlastně způsob mý práce, videoprohlídky, tak jak to dělám, a i to, co mám na tom webu, mi přináší exkluzivní smlouvy. Věřte, není nic hezčího než důvěra klienta a není nic krásnějšího, když vidíte, že jim stvárňujete jejich sny a zvyšujete zisky. Pak se cítím opravdu jako milionový makléř.